Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Chtěl bych vás přivítat na diskotéce Medlovice u Macka. Dnešním večerem vás bude provázet já DJ Lord a DJ Akon. Choďte za námi pro písničky na přání a DJ Akon vám zahraje cokoliv si vybere. Je to Budeme tak, se jak těšit. ne? Ano, budeme se těšit. Takže pojďme na to, hezky se bavte! Show. Ladies and gentlemen. Dobrý večer, dámy a pánové, chtěl bych vás přivítat na diskotéce Medlovice u Macka a chtěl bych vás přivítat se svým kolegou DJem. DJ Juju Gentleman u Akon. Takže jdeme na to, budeme hrát písničky, které si u nás budete objednávat. Doufám, že zaplníte celý parket, doufám, že se s námi budete bavit a my s vámi, takže jdeme na to. Let's go, show.